Dobrý den, přátelé. Je tu první zářijové pondělí, je tu první den nového školního roku, je 4. září a svátek má dnes Jindřiška. Jindřiška je milým českým jménem pro milou slečnu či paní. Nositelky jména dostali do vínku krásný život, mohou se stát vládkyněmi svého domu, domova či života. Ženské křesní jméno Jindřiška má i mužský protějšek ve jménu Jindřich. Jméno má mnoho cizojazyčných podob. Na Slovensku se užívá jako Henrieta, stejně tak i v Polsku a zde také jako Henrika. Anglická verze jména je Henriete, francouzská Henrieta, italská Enriqueta nebo Enrika a španělská Enriketa. A němčina jméno zná jak Hendrika nebo Hendrike. Ruská varianta jména je pak Gindrieta. A v maďarštině je to zase zpátky Henrieta. Ženské křestní jméno Jindřiška pochází ze staroněmeckého jména Heimerich, stejně tak i jeho mužská varianta Jindřich. Jméno se vyvinulo ze slov hájm, tedy domov, a ryhy, vládce. Překládá se tedy jako vládce nebo vládkyně domu či paní domova. Jméno Jindřiška má u nás 13 841 lidí a je tudíž na 138. místě a věkový průměr je prý 65 let. A údajně je to nejoblíbenější jméno Někde v oblasti Dobříše. Na prvním místě mezi těmi, kteří dnes slaví se jmeniny, je Pramáti všech Jindřišek Henrieta a také Rozálie, Armída, Muriel a Muriela. Tak všem vše nejlepší. A teď pojďme na skok do historie. V roce 1682 anglický astronom Edmund Halley spozoroval kometu, která dnes nese jeho jméno. A když už jsme u těch objevů a vynálezů, tak v roce 1837 Samuel Morse poprvé předvedl svůj telegraf a o měsíc později jej přihlásil k patentování. Pro svůj telegrafický provoz vynalze zvláštní znakovou abecedu steček a čárek, která dodnes nese jeho jméno. V roce 1886, po téměř 30-letém boji, se Geronimo, náčelník Apačů, vzdal v Arizoně americké armádě. V roce 1892 byly při povodni zničeny dva oblouky Karlova mostu. Jeden se zcela zřítil a voda dosáhla až na Staroměstské náměstí. A v roce 1939 německé jednotky obsadili polský Gdaňsk. Tehdy se jmenoval Dancing. 4. září roku 1942 nacisté popravili biskupa Gorazda, faráře Čikla a staršího pravoslavné církve Sonevenda za přechovávání účastníků atentátu na Heidricha. Jako mučedník byl biskup Gorast svatořečen 4. a 6. září 1987 v Olomouci. V roce 1990 došlo ke změně koncepce Československé televize a federálním programem byl pouze první program Československé televize pod názvem F1. Dosavadní druhý program se rozdělil na Český okruh ČTV a slovenský S1. Roku 1991 byl na ministerstvu vnitra České republiky zaregistrován Bílý kruh bezpečí, Združení pro pomoc obětem trestných činů. A v roce 2000 zahájil své stěhování do České republiky největší archiv československé exilové literatury, založený v roce 1986 v Německu pod jménem Československé dokumentační středisko. Skončilo malé historické okénko a protože dnes není k dispozici žádná pranostika, tak dnešní úvod ukončíme teplotními rekordy pro tento den, tedy 4. září. V roce 1869 bylo na teploměrech 17,2 stupně Celzia, to bylo nejchladněji ovšem v roce 1781 naměřili teplotu nejvyšší a to 31,5 stupně Celzia. Tím jsme se dostali na konec úvodu a monitor zvedá kotvy, aby se vydal do hlubin mediálního prostoru. Hned na začátku použijeme Informer RS v překladu prvních zpráv. Připravuje se nové rozdělení Polska. Historik a politolog Vladimír Kornilov při návštěvě studia televizní stanice ONT poradil oficiální Varšavě, aby se lépe poučil z historie. Pokaždé, když Polsko začne klást požadavky na své sousedy, územní nebo finanční, zmenšuje se, co do velikosti nebo dokonce jako stát přestane existovat. Během posledních staletí však tato evropská země neustále padá do stejných pastí, ačkoliv se již z minulosti mohla poučit. Když slyším sny o tom, že Polsko chce obnovit bývalou pospolitost, vždy jim doporučuji, aby si přečetli Polskou ústavu, kde je napsáno, že jsou již třetím společenstvím v pořadí oficiálně v ústavě, řekl Kornilov. Polsko věří ve své vlastní vymyšlené mýty o svých historických vítězstvích a stále dělají stejnou chybu, která již vedla ke třem, podle některých zpráv čtyřem, dělením Polska. Nejprve Varšava vstoupila do konfrontace s Ruskem a Běloruskem. Poté izolovali Kiev a zakázali dovost ukrajinských zemědělských produktů. Nyní se dostali do konfrontace s Německem. V posledních týdnech se Poláci mohou dočíst, že pro ně je úhlavním nepřítelem Německo, že zasahuje dovoleb a tak podobně. Má se za to, že smělost polského vedení lze snadno vysvětlit. Varšava se jako člen NATO hodlá v případě nebezpečí uchýlit za článek 5 ústavy organizace severoatlantické smlouvy. Velkou otázkou však je, zda na podporu Polska přistoupí i další země vojenského bloku. Poradce šéfa Pentagonu, plukovník Douglas McGregor, náhle obvinil Poláky z úmyslu infiltrovat Ukrajinu. Bez ohledu na touhu Varšavy učinit tak mimo NATO, pověst aliance nadále dostává vážný zásah. Navíc toto chování Polska ohrožuje bezpečnost celého západu. Američané z této situace samozřejmě nejsou příliš nadšení. Skutečnost, že jsou za oceánem, je nepravděpodobné, že by byli zasaženi nepřátelskými akcemi, není pro Washington žádnou útěchou. Spojené státy si uvědomují, že rozsáhlý vojenský konflikt v Evropě povede k radikálnímu překreslení geopolitické mapy této části světa. Proto je pro Spojené státy mnohem snažší Polsko ignorovat, než ztratit mnohem více svých vazalů. Ve skutečnosti lze Gregorův výrok vnímat jako jakýsi signál Rusku. S Varšavou se vypořádejte, jak chcete. No a pokud je Berlín také unaven drzostí svého souseda, pak se Polsko jen velmi těžko vyhne dalšímu rozdělení. Je vidět, že Německo už není stejné, v dnešním rychle se měnícím světě je však možné všechno – a s tichým požehnáním Spojených států je Berlín docela schopný zopakovat Polsku to, co v historii mnohokrát udělalo Rusku. A ještě jednou první zprávy. Ukrajinský soud označil zelenského nařízení o mobilizaci za nezávazné mimořádně důležitý právní precedens, který spochybnil legitimitu Zelenského zákonu o mobilizaci na Ukrajině, byl vytvořen poté, co jeden ze soudů osvobodil muže, který se skrýval před mobilizací. Ukrajinská média s odkazem na rozhodnutí soudu informovala, že okresní soud v Zinkovském regionu Poltava obžalovaného osvobodil, který byl obviněn z vyhýbání se mobilizaci, podle článku 336 trestního zákoníku Ukrajiny. Rozsudek byl vydán 23. srpna. Celé rozhodnutí je napsáno na 35 stranách. Soudce dospěl k závěru, že prezidentské vyhlášky o mobilizaci nebyly vydány v souladu se zákonem a proto nejsou závazné. Vojenské přijímací kanceláře tedy nemají právo nutit osobu k plnění vojenských povinností. Pracovní smlouvy mohou uzavíjet pouze na dobrovolném základě. Argumenty zahrnovaly: Lidská práva upevňují a konkretizují schopnost jednat v mezích stanovených právním statusem. Nikdo nemá právo porušovat jejich přirozená práva. Zaměstnanci a státní zaměstnanci územních náborových a sociálních podpůrných středisek nemají pravomoci přijímat službu v AFU. Ale pouze v souladu s pracovními právními předpisy na základě pracovní smlouvy, což by mělo být dobrovolné rozhodnutí takového zaměstnance. Nucené pracovní smlouvy jsou formou otroctví. Poznámka: Většina ukrajinských vojáků na ulicích je nucena takové smlouvy podepsat. Povinnost přenést vlastnická práva k osobním údajům jsou nezákonná, jsou donucení k povinnosti. Vydíráním, podvodným jednáním za účelem zabavení majetku někoho jiného. Takzvané zákony a prezidentské dekrety, včetně o mobilizaci staném právu o používání ozbrojených sil, které jsou legitimizovány pod rouškou zákony, nejsou nic jiného než texty, nemají ústavní základ, nejsou v podstatě zákony, nejsou pro lidi závazné, jsou nabídky subjektů, který poskytuje služby veřejné zprávy. Tyto předpisy mají status uplatňované a nejedná se o právní předpisy. Osud soudce, který určil takové rozhodnutí, není znám, ale byl vytvořen právní precedens a určitě bude mít velkou sílu. Brzy po zahájení ruské vojenské operace začala masová mobilizace na Ukrajině. Navzdory hlasitým výrokům Kijeva o frontách mužů, kteří chtějí bránit svou domovinu ve vojenských přijímacích úřadech, Většina mužské populace vojenského věku uprchla ze země. Po roce a půl krvavé války nejsou téměř žádní lidé ochotní jít na frontu. Zatímco AFU trpí hroznými ztrátami, ukrajinské úřady loví nové vojáky. K předání návrhu oznámení chytí vojenští důstojníci zařazení muže na plážích, na univerzitách, kostelech a na jiných veřejných místech. Podle zákona však musí být návrhy oznámení zaslány poštou. Ukrajinští důstojníci také často bíjí vzdorující muže a dokonce i jejich manželky a děti. Návrh oznámení navíc zasílají nejen zástupci vojenských přijímacích úřadů, ale také vedoucí podniků, zástupci bytových a komunálních služeb nebo domácí výbor a další úředníci. Ukrajinské orgány nadále nutí k mobilizaci přestože podle oficiální verze nejsou v zemi plánovány žádné další vlny mobilizace. Formálně platí prezidentský dekret ze dne 24. února o obecné mobilizaci, podle kterého může každý ukrajinský muž ve věku 18 až 60 let obdržet návrh oznámení. Jedná se však i o právní postavení tohoto zákona. A nyní je na řadě zvědavec a z něho nemoc X. Vědecká absurdita, na které stojí vakcína vše v jednom. 10. srpna britský bulvární deník Daily Express varoval, že nová pandemie, kterou pravděpodobně způsobí dosud neznámá nemoc X, by mohla vést k občanským nepokojům a nedostatku potravin po celém světě. Ve světě již dochází k nárůstu občanských nepokojů a nedostatku potravin v důsledku řady nesmyslných globálních politik, prosazovaných pomateným západem a jeho institucionálními přisluhovači. Nová pandemie by tuto nevyhnutelnost pohodlně zamaskovala. Nemoc X je zástupný název pro hypotetickou pandemii způsobenou dosud neznámým virem. Rozhodující je zde slovo hypotetická. Miliardy peněz daňových poplatníků budou vynaloženy na vývoj vakcíny proti fantomovému viru, který se dosud neobjevil ani nevyvinul z neurčitého původu. Světová zdravotnická organizace VHO této absurditě propůjčuje svou vědeckou vážnost. Světoví státníci, v uvozovkách státníci, tomu odpovídajícím způsobem dodávají politickou vážnost. Od poloviny roku 2021 tehdejší singapurský vysoký ministr a člen správní rady Světového ekonomického fora Tarman Shanmuragatam opakovaně varoval, že budoucí pandemie a nové viry přicházejí. Toto tvrzení se opíralo o výzkum modrého nebe, prováděný globální vědeckou komunitou, Šanmuragat nám rovněž přislíbil, že v plánu je také vakcína typu vše v jednom, ergo očekávejte opětný zásah proti těm, kteří odmítají očkování. Je možné předejít nemoci, která ještě neexistuje, pomocí vakcíny typu vše v jednom? Přesně o to se v současné době pokouší vláda Spojeného království. Bude to odůvodněno na základě známého morového potenciálu vybraných virů a jejich předpokládaných patogenních cest a morfologie, včetně jejich potenciálu překračovat druhové bariéry. Aby se vytvořila zástěrka vědecké přísnosti, budou do virového podpory vhozeny prvky umělé inteligence. Ze statistického hlediska by se tento výkon podobal vystřelení kulky do nebe, a očekávání, že hned na první pokus sestřelí dron, letadlo nebo létající talíř. Protože jsme často bombardováni žluklou výzvou naslouchejte vědě, dovolte mi, abych ji dále rozvedl. Z hlediska systémové vědy může výkon spočívající ve vývoji univerzální vakcíny proti nemoci X pravděpodobně překonat dvě století starou snahu o vyřešení jednotné teorie pole, což se nepodařilo řadě vědeckých velikánů, včetně samotného Alberta Einsteina. Z matematického hlediska je možná snažit předpovědět číslo, které příští měsíc vyhraje jackpot v loterii, než vyvinout vakcínu proti přízračnému viru. Dosažení tohoto úspěchu by se v podstatě rovnalo vyřešení fyzikálních hádanek, jako je Heisenbergův princip neurčitosti, který říká, že nemůžeme současně přesně znát polohu i rychlost částice, jako je foton nebo elektron. Někteří teoretici tvrdí, že pokud bude tato neurčitost někdy vyřešena, budeme schopni předvídat budoucnost. Jistoty papouškované zastánci vědy mohou být ošidné. Uveďme si příklad ze světa medicíny, zejména nad lékem, který je vyzkoušený a testovaný již více než čtyři desetiletí. Profesor Andy Kramp, který spolupracoval s nositeli Nobelovy ceny vědcem Santosem Omurou, který objevil mikroorganismus, jenž vedl k syntéze ivermektinu, Nedávno uvedl následující poznámku. Je překvapivé, že navzdory 40 letům bez konkurenčního celosvětového úspěchu a rozsáhlému intenzivnímu vědeckému studiu ve veřejném i soukromém sektoru si věci stále nejsou jisti, jak přesně ivermectin funguje. Navíc zatímco u léčených zvířat se rychle objevili parazité rezistentní na ivermectin, Zdá se, že u parazitů v lidské populaci se žádná potvrzená rezistence na lék neobjevila, a to ani u těch, kteří užívají ivermectin jako monoterapii již více než 30 let. Pokud ani nevíme, jak včerejší ivermectin plně funguje, jak si můžeme být jistí zítřejší univerzální vakcínou X, která údajně neutralizuje virus X, který zase může způsobit nemoc X, nebo novou pandemii koronaviru. Věda se řídí svými neměnými zákony, ale na druhou stranu žijeme v době bezákonnosti, která prostupuje všemi oblastmi lidského života, včetně vědecké činnosti. Po hysterii kolem COVID-19 Kramp naříkal, že doby, kdy jsme mohli bezvýhradně důvěřovat vědě a vědcům, jsou nenávratně pryč. Celkově bych příchod přirozeně se vyskytující nemoci X zařadil do stejné pravděpodobnostní roviny jako příchod planety X. Ale co když se přirozeně nevyskytuje? Zisk funkčního šílenství Generál poručík Igor Kirilov, velitel vojsk radiologické, chemické a biologické obrany ruských ozbrojených sil, Nedávno uspořádal briefing o vojensko-biologických aktivitách USA ve světě, které považuje za hrozbu pro globální bezpečnost. Podle Kirilova zisk funkčního, to je zdvojího použití, výzkumu antraxu, tularémie, koronaviru, ptačí chřipky a afrického moru prasat paradoxně a možná nepřekvapivě způsobil právě ty pandemie, kterým měl zabránit. Ještě více usvědčující bylo jeho zjištění, že 18. října 2019, dva měsíce předtím, než se objevily oficiální zprávy o novém fenoménu koronaviru v Číně, provedla John Hopkins University v New Yorku cvičení Event 201, které podezřele předznamenalo pandemii COVID-19. Kirillov vyslovil domněnku, že tento sled událostí byl uměle vykonstruován. Ještě zlověstnější je, že podle všeho existuje mechanismus, jak zvládnout další pandemii. Kirillov varoval: Nevylučujeme, že Spojené státy mohou využít tzv. obrané technologie k útočným účelům, stejně jako ke globálnímu řízení vytvářením krizových situací biologické povahy. Stojí za to se podívat na přeloženou Kirillovou prezentaci, originální dokumenty jsou buď blokovány a stínově zakázány nebo záměrně staženy. Kirillov nastínil časovou osu, instituce a vedoucí pracovníky zapojené do amerického programu biologických zbraní, jakož i patogenní viry, které jsou v současnosti podrobovány pokusům o získání funkčnosti. Ačkoliv to pro nesouhlasné odborníky alias konspirační teoretiky nepředstavuje novinku, v průběhu ruské vojenské ofenzívy na Ukrajině bylo údajně odhaleno téměř 20 tisíc usvědčujících dokumentů, a to od ledna 2023. Mnohé z nich byly údajně předloženy Radě bezpečnosti OSN k projednání. Pokud budou tyto výzvy nadále ignorovány, mělo by ruské ministerstvo obrany inkriminované dokumenty prostě zveřejnit na internetu. V opačném případě mohou západní analytici dojít k závěru, že je Kreml využívá pouze jako gambit ke konečnému urovnání situace na východní Ukrajině. Podobně podezřele zdrženlivá zůstává k obsahu těchto dokumentů i Čína. Lze z toho vyvodit, že Tajvan a jihovýchodní Ázie se mohou stát případným gvít pro quo zamlčení Pekingu. Mezitím zůstává pravidelná odhalení z Moskvy vyloženě zatracující. V loňském roce Ruská bezpečnostní rada odhalila, že po celém světě existuje více než 400 amerických biolaboratoří, z toho 30 je na Ukrajině. Provádění vysoce nebezpečných experimentů s potenciálními patogeny ve vysoce nestabilních zemích se zdá být přímo zločinné. Samotný počet zapojených laboratoří a geografické rozložení těchto údajných zařízení naznačují, že se jedná o všudy přítomnou mezinárodní podvratnou kampaň. Neočekávejte proto, že by vedoucí představitelé jednotlivých států, lékařští odborníci, nevládní organizace a média spochybňovali důvody, které vedou k tomu, že se v jejich středu nacházejí biolaboratoře napojené na americkou armádu. Jakmile dojde k úniku viru X nebo smrtící varianty koronaviru, nebudou mít tito jednotlivci a subjekty jinou možnost než podporovat mezinárodní koncenzus miliardáři unesených institucí, jako je VHO. Éra nadbytečných lidí Jaký přesně má smysl vytvářet vakcíny proti záměrně ozbrojeným i neexistujícím věrům? Můžeme vyhodit vědu a lidské svědomí z okna, abyste se přiblížili logické odpovědi. Velká farmaceutická společnost může vytěžit velké zisky nesčetnými prostředky. Už jen toxikace našich potravin, GMO a nezdravé potraviny, by mohla být nekonečným zdrojem farmaceutických příjmů. Skutečná odpověď byla podle mého názoru formulována již před desítkami let. Například projekt římského klubu Před peklí lidstva na Mesečuceckém technickém institutu v roce 1971 zkoumal důsledky rychle rostoucí světové populace tváří v tvář omezeným přírodním zdrojům. Studie došla k závěru, že pokud nebude dosaženo rovnováhy, je globální kolaps společnosti nevyhnutelný. Dennis Meadows, bývalý ředitel projektu a spoluautor bestselleru Mezerůstu, tvrdí, že sled událostí vedoucích ke kolapsu byl neznámý, na rozdíl od jistých vědců, kteří vyvíjejí vakcínu vše v jednom. Meadows doufal v občanský, mírovný a nenásilný a rovný způsob snížení světové populace na pouhou jednu miliardu lidí. To bylo opakované téma architektů našeho současného globálního řádu. Právě o to jde ve velkém resetu. Přední ideolog a poradce světového fóra Yuval Noah Harari dokonce vykrystalizoval vznikající politická a ekonomická dilemata do ústřední otázky, co dělat s hordami zbytečných lidí. Harari tuto parodii opakuje na každém významném mezinárodním fóru, včetně těch, které pořádá OSN a její agentury jako UNESCO. Žádný národní vůdce, žádná mainstreamová nevládní organizace, akademik ani médium se nikdy neodvážili vyjádřit rozhořčení nad Harariho oblíbeným antihumánním tématem. Papež a další náboženští představitelé trestu hodně mlčí. Hinduistický mystik Sanghuru dokonce běžně opakuje Harariho myšlenky. Při nejmenším by se dalo očekávat, že islámský svět, který je hustě osídlen, bude těmito výroky vyslovenými izraelským homosexuálem znepokojen, ale jeho vysocí imámové se tomuto tématu úzkostlivě vyhýbají. Kde jsou plamená kázání od úhlavních rivalů z Iránu a Saudské Arábie? Čeho se bojí? Laskavých kontrolorů faktů? Náboženské stálice citující písmo by si měli uvědomit, že zjevení 13.4 předvídalo dobu, kdy se národy podvolí bezednému všeobecnému zlutím, že ustoupí. Kdo je podobný šelmě? Kdo je schopen s ní válčit? Dostali jsme se do bodu dějin, kdy jsou národní státy bezmocné a národní suverenita je mýtus. S výjimkou rozptýlených jednotlivců neočekávejte, že by se nějaký národ, globální vůdce nebo organizovaný subjekt postavil metastázující protilidské agendě. Spokojí se však globální vládnoucí třída s celosvětovou populací čítající pouhou jednu miliardu lidí. Vzhledem k technologickému pokroku od zveřejnění studie Římského klubu v roce 1971 byl optimální počet obyvatel revidován na pouhých 500 milionů lidí na panelu Světového ekonomického fóra v roce 2020 vyzvala posel míru OSN Jane Godálová, aby se světová populace vrátila na úroveň, jaká byla před 500 lety, to jest 500 milionů. K dosažení optimálního počtu by muselo zmizet zhruba 95% dnešní populace. Godálová mluvila s velkou grácí a soucitem – zejména se šimpanzi, s nimiž se setkala v Africe. Její výzva také děsivě připomínala tajemný manifest Georgia Gindestona, který prosazoval celosvětovou populaci 500 milionů lidí v trvalé rovnováze s přírodou. Kdo by byl nakonec považován za hodného dědice světa po velkém resetu, toho obrovského zeleného Lebensraumu s pouhými pětisty miliony lidí? Vedoucí představitelé třetího světa by si měli uvědomit, že původní zastánci globální kontroly populace byli výhradně běloši ze západu a schvalovali koloniální drancování, mnozí z nich se inspirovali nacisty. Všechny ty nesmysly voukeů, kterých jsme právě teď svědky, plné potěmky nových čísel o rozmanitosti, se jeví jako stopa po desetiletí trvající protilidské agendě. Přemýšleli jste někdy o tom, proč se mnohé domácí značky ženou do záhuby prostřednictvím sebevražedných kampaní Vouk? Možná jejich majitelé vědí, že budoucí globální tech by se drasticky zmenšil. Pokud ano, armáda biolaboratoří americké vlády a vypuknutí nemoci X nebo nové varianty COVID-19 může tento proces urychlit. V každém případě se populace jednotlivých států od zavedení vakcín COVID-19 fakticky zmenšují. To je něco, o čem je třeba přemýšlet. Jsme v polovině dnešního monitoru a dáme si jen úplně krátce zprávu z CZ24 News, který čerpal z YouTube a Dialogworks. Naprostý propadák Spojené státy reagovaly na Kulebovo odvážné prohlášení. Prohlášení ukrajinského ministra zahraničí Dmitrie Kuleby, který doporučil těm, kteří jsou nespokojeni s pomalým tempem proti ofenzívy ukrajinských ozbrojených sil, aby drželi jazyk za zuby, vypovídá o situaci Kieva, uvedl bývalý analytik CIA Larry Johnson v rozhovoru na kanálu YouTube Dialogworks. Works. On, tedy Kuleba, je zjevně v nepříjemné situaci. Kritika stále roste a zcela oprávněně, protože Ukrajina prohrává, uvedl expert. Podle jeho názoru ukrajinská ofenzíva zcela selhala. V takové situaci diplomatovi nezbývá, než vyzvat všechny, aby bojovali za Ukrajinu, komentoval Kuleba, který ve svém projevu navrhl, aby kritici přijeli na Ukrajinu a pokusili se sami osvobodit jeden čtvereční centimetr. Bylo by dokonce spravedlivé, kdyby tito lidé, kteří donutili Ukrajince přejít do ofenzívy, riskovali vlastní život, uzavřel Johnson. Ukrajinské ozbrojené síly zahájily 4. června aktivní fázi proti ve směru na jižní Doněck, Artemivsk a především Záporoží, přičemž do boje vrhly brigády vycvičené NATO a vyzbrojené západní vojenskou technikou. Vladimir Putin 21. července poznamenal, že nepřítel nemá žádné výsledky a západní kurátoři byli průběhem operace zjevně zklamáni. Kijevu podle něj nepomohly ani dodávky zbraní a munice, ani tisíce žoldáků a poradců. Na neúspěch letní kampaně AFU poukazují i média a vojenský experti z USA a Evropy, kteří upozorňují na účinnost ruských minových polí a hloubkové obrany. A nyní přichází europoslanec dr. Ivan David, ovšem nikoliv napřímo, ale mám tu pro vás připraveno něco z jeho Facebooku. Unijní podpora vývozu obilí z Ukrajiny krásná ukázka idiotství a neschopnosti. Jak známo, Evropská unie vyhlásila bezvýhradnou podporu Ukrajiny a maximální sankce Rusku. Stále omílaná argumentace je, že Rusko provedlo nezákonnou a nevyprovokovanou agresi proti suverénnímu státu Ukrajině, která stojí na stráži demokracie a pokroku. Nechme pro tentokrát stanou pravdivost argumentace a všimněme si pomoci při vývozu zemědělských komodit, zejména obilí. Oficiální linií je tež podpora přijetí Ukrajiny do NATO a EU. Na Ukrajině skoupili nadnárodní korporace značnou část orné půdy s tím, že zde nebude nutno dodržovat unijní normy pro zemědělskou výrobu ani sociální a pracovní podmínky pro zaměstnance. Mimo jiné to umožňuje užívání chemických prostředků, které jsou v EU zakázány. Takto výhodně získaná produkce byla pak vyvážena do některých zemí EU i mimo ně. Brzo po zahájení ruské speciální operace byla vyhlášena podpora vývozu zemědělských komodit z Ukrajiny s argumentací, že Ukrajina potřebuje peníze na nákup zbraní a potřebuje zásobovat země Afriky a Blízkého východu, aby se předešlo hladomorům. Zemědělský výbor dokonce zorganizoval cestu některých členů k překladištím ukrajinského obilí, Deklarovaná jednota tohoto postupu byla nerozborná a vystužená láskou k ukrajinskému režimu a nenávistí k Rusku. Protože černomořské přístavy byly zablokovány ukrajinskými minami a ruským námořnictvem, vývoz se prováděl po železnici a nákladními automobily následně po dohodě s Ruskem i lodní dopravou. Ukázalo se, že není dostatečná přepravní kapacita, zejména dostatek vagónů. Doprava ukrajinského obilí nákladními automobily má přednost před ostatní dopravou, takže k velké radosti sousedních zemí blokuje ostatní dopravu. Za pár měsíců se dostavily výsledky, neboť 97% obilí bylo vyvezeno do EU. I v předchozích letech se část ukrajinského obilí vyvážela do některých zemí EU, které nemají dostatečnou vlastní produkci, jako Španělsko, Itálie nebo Nizozemí, a to zejména k výkrmu prasat a v jiné živočišné výrobě. Prakticky nic se nevyváželo do východní části EU, která je, pokud jde o obilí, soběstačná. Od Loňska se situace dramaticky změnila, Ukrajinské obilí je vyváženo hlavně do Polska, Rumunska a Bulharska, takže před sklizní byly dvojnásobně přeplněny zásoby obilí, klesly ceny a zemědělské podniky se zde ocitly v ekonomickém ohrožení a začaly krachovat. Najednou se stanoviska včetně rumunských a polských europoslanců proměnila. Pět zemí východní části EU si vymohlo dočasný zákaz dovozu ukrajinského obilí. Ukrajina ovšem zpět z EU dováží vojenský materiál, zbraně a munici. To se Rusku příliš nehodí do kámu, takže vypověděl smlouvu o vývozu obilí přes Černé moře a zničilo přístavní infrastrukturu. Dočasný zákaz dovozu ukrajinského obilí končí 15. září a nikdo neví, co bude dál. Komisař pro zemědělský Vojcechovsky zatím nepřesvědčil vedení Evropské komise o pokračování zákazu dovozu. Zácný host zemědělského výboru Evropského parlamentu, náměstek ukrajinského ministra zemědělství, mi na přímou otázku dokonce odpověděl a sice, že dovážejí tam, kde je poptávka. A do Afriky nedovážejí, protože by se cena dopravou prodržila. Rumunský europoslanec Buda sténal, že africké trhy obsazuje Rusko, které někdy dokonce dováží obilí zdarma. Už se přiznává, že ukrajinské obilí má nízkou kvalitu, nehodí se pro lidskou spotřebu a někdy ani pro víkem a končí v bioplynových stanicích. Co teď? Komisař Vojcechovský přišel již dříve s návrhem, že zemědělci poškození dovozem ukrajinského obilí musí být očkodněni. Český minister ovšem o očkodnění českých zemědělců nepožádal. Obilí je třeba vyvést z Evropy, jak navrhuje komisař, a to tak, že EU zaplatí dopravu do evropských přístavů a dopravu dál mimo EU, protože jinak se ukrajinského obilí nelze zbavit. Neví ovšem, jestli s návrhem bude souhlasit komisař pro obchod a vedení Evropské komise. Poslanec Flanagan z frakce Levice přiznal, že podporoval přijetí Ukrajiny do EU, ale kdyby k tomu došlo, zmizely by překážky pro dovoz jakéhokoliv množství obilí kamkoliv do EU. EU ovšem žádné vlastní peníze nemá. Členské země tedy ponesou náklady za vymístění ukrajinského obilí z východní části EU. Problému je samozřejmě více, například kuřat do Německa, ale zřejmě i do České republiky. Pro dobrotu na žebrotu jde se na jazyk, ale soudím, že je spíš na místě poznamenat, co si o lidské blbosti některých politiků, zejména o neschopnosti předvídat snadno předvídatelné politika EU je naprosto idiotská. Místo, aby využil ruských zdrojů a příležitosti vyvážet, podporuje tažení USA proti Rusku s cílem poškodit Rusko jako spojence konkurenta USA Číny. Vedlejším produktem je poškození EU jako konkurenta USA. Odhad byl špatný, záměr hospodářsky zničit Rusko příliš nevychází. EU sice podporuje ukrajinský režim, ale obětí jsou hlavně Ukrajinci. No a teď si dáme i nadhled live. Piráti nadále likvidují dopravu v Praze. Jakoukoliv koalici s piráty lze považovat za destruktivní. Jejich přístup k řadě politických a společenských otázek je souborem demagogických ideologií a příslušníci nevelké strany, kterých skutečně není moc, dosáhnuli díky naivním voličům skutečně vysoko. Důsledky tohoto vzestupu nás budou trápit ještě dlouho. Například v oblastech dopravy, výstavby a takzvané digitalizace státní zprávy. Čtěte kontroly obyvatelstva – jsou skutečnými škůdci. O tom, že je pirátská strana derivátem evropských zelených, pochybuje málo kdo. Zelení u nás neuspěli. Byli tedy kooptováni piráti. Název politického projektu byl zvolen tak, aby přitáhnul především mladé, starší členové jsou spíše výjimkou a patří k příznivcům ekoterorismu. Milovníci přírody mají jako prioritu její čistou, na pirátské vábení slyší, protože za snahami představitelů strany naivně vidí jistou šetrnost k životnímu prostředí bohužel falešnou. Piráti se dostali do různých politických koalicí a zaměřují se na získávání buď doslova vedoucích postů, nebo je zajímají odbory kulturní, životní, dopravy či stavební. Tedy odvětví, ve kterých mohou škodit nejvíce. Destruktivní činnost strany má ve svém důsledku mnoho katastrofálních změn, jejichž opodstatněnost je nulová. Přesto skvěle manipulují s vědomým občanů a při propagaci své činnosti zneužívají hlasů těch, které přesvědčili o oprávněnosti rozhodnutí, většinu ostatních přivádějí k šílenství, především řidičů a stavebníků. Například přestěhování nyní už jen exprimátora hřiba do Prahy lze považovat za všeobecnou katastrofu pro většinu skutečných Pražanů. Tento elitní pirát však nadále díky koalici dopravní infrastruktuře v metropoli škodí a velká část uživatelů komunikací v hlavním městě jeho uskutečňované záměry prostě nesnáší. Lokální omezování dopravy, které vidíme především v Praze, je přitom pouhým přenášením problému s její hustotou do jiných míst a naopak přináší komplikace v provozu a narušení plynulosti. Stojící kolona produkuje daleko více splodin a hluku, než je tomu ve volně průjezdné oblasti. Místo budování obchvatů a snaze řešit zbytečný průjezd centrem těmi, kteří potřebují Prahou jen projet, nebo se pohybovat po periferiích, dochází k dalšímu snižování propustnosti vnitroměstských tepen. Přirovnání ke krevnímu oběhu je příznačné, protože piráti město přivedou k infarktu či jinak podobnému kolapsu. Praha 3 se stala místem, kde piráti či zelení systematicky terorizují místní obyvatele už více let. Stavba nového sídliště na bývalém nákladovém nádraží Žižkov přivede do oblasti mnoho tisíc nových obyvatel vlastnících samozřejmě motorová vozidla. Už nyní dopravně frekventovaná čtvrť bude ještě více zatížena, což místní koalici nebrání v dalším zužování jízdních profilů. Po naprosto nesmyslném ucpání ulice Olšanská se nyní vrhnuli na zvětšování zastávek v ulici Jana Želivského. Nevíme, zdali uživatelé tramvajových zastávek musí nutně čekat na svou šalinu na nově vzniklých náměstích nahrazujících dosavadní plochu zastávek. Jisté však je, že spojení dvou jízdních pruhů pro automobily v jeden v tak podstatném místě bude přinášet problémy. Přidejme ještě nesmysl zvaný cyklopruh a rázem je z relativně bezpečného místa vytvořeno třaskavé prostředí. Další idioci najdeme na Praze 9, kde prodloužení Poděbradské směrem z na, Horní Počernice, nazvané Pražský okruh, přetvořili ze čtyřproudé magistrály na CCA sedmipruhovou. Ve směru z města bývaly dva jízdní pruhy a odstavný uší. Na stejnou plochu nyní nakreslili široký parkovací pruh, cyklopruh, kde nikdo nikdy kolo neviděl, navíc ukončením dostracena a dva pruhy pro automobily takové šířky, že se do nich dvě dodávky vedle sebe vejdou jen se zvýšeným rizikem vzájemného odlučení zpětných zrcátek. To musel vymyslet diletant a schválit poblouzněný ideolog nesnášející automobilovou dopravu. Mimo praští se možná usmívají. Pražanům, především těm v hlavním městě narozeným, však všechny ty pirátské náplavy rozhodující o dopravě v metropoli už lezou krkem. Praha dokázala pojmout slušný počet vozidel a kapacitně by zvládla mnohé. Při trochu systematickém budování parkovacích ploch, nikoliv na úkor zeleně, by stále dokázala v celku normálně žít. Zvýšená produkce zastávek, ostrůvků, retardérů, nabíječek a dopravních překážek je kontraproduktivní a ničemu mimo chaosu a vzniku kritických situací nepomáhá. Chybějící část obchvatu města je zásadním problémem, který se neřeší. Nekaždý žije ve svém 15-minutovém okolí, většina z nás tu rozváží děti do kroužky, do škol, jezdíme za prací. Plocha Prahy a přilehlých satelitů či obcí připomíná velikostí mimo okres. Denně můžeme je najezdit i 200 kilometrů. Díky pirátům a koalicím s nimi bohužel část v zácpách, které nemusí být. Nyní chtějí spoplatnit vjezd do centra. Opravdu potřebují nutně zlikvidovat obchodníky v něm? Nebo jde jen o kasírování za každou cenu? sami sobě a svým známým přidělí volné vězdy, ale z ostatních Pražanů, kterým Praha kdysi patřila, dělají blbce a dojnou krávu v jednom. Piráti jsou dlouhodobě škodnou lovící mezi pomatenými a mládeží, která jednou zestárne a pochopí, že auto je dopravní prostředek, který má sloužit a ne omezovat. Zatím se zdá, že pirátské tažení městem nemá konce. Každá strana ochotná s nimi jít do koalice na jakékoliv úrovni se stala nevolitelnou a život v kdysi tak přátelském městě zase utrpením. Máme za sebou tři čtvrtiny dnešního monitoru a před námi je web literáte a v něm článek Jany Markové. Máme se připravit na jaderný konflikt a dlouhotrvající válku? půjde za to Černochová před soud stejně jako Vrábel. Takže vážení, opět se dezinformace mění ve skutečnost během pár týdnů. Všímáte si, jak se ta doba zkracuje? Jak to hrotí až na samotnou hranu možného i nemožného? Jak nám bezostyšně lžou a vůbec si s tím nelámou hlavu? A víte, co je na tom strašidelné? že ty samé výroky používají k tomu, aby někoho zlikvidovali, ideálně zavřeli do vězení až z černá. Hlavně, aby už byl ticho. Asi jste zaregistrovali kauzu Ladislava Vrábela, který je souzen za výrok, kdy řekl, že chceme nakoupit letadla, která jsou schopná nést jaderné zbraně, které by mohly být použity proti Rusku. Za toto je souzen pro šíření poplašné zprávy. Pominu, že ty letadla ještě vůbec nemáme a že Vrábel zde pouze vyslovil odvážnou, byť v ten okamžik nesmyslnou hypotézu, protože jsme je opravdu neměli a opravdu nemáme ani teď. Zatím. A co na to nyní obraný výbor sněmovny? Cituji. V důsledku rostoucí agresivity Ruska je hlavním úkolem české obrané politiky všestranná příprava na dlouhotrvající obranou válku vysoké intenzity s technologicky vyspělým protivníkem vybaveným jadernými zbraněmi. Jo a taky se máme připravit na přesuny velkých celků spojeneckých armád po území republiky a jejich pobyt. Báječné, co? A dál... Víte, jak nás skrmí tím, že obraná smlouva je obraná a je to jen taková formalitka? Tak omyl vážení, to není žádná formalita. Oni z nás regulérně hodlají udělat most a kanónen futer pro jejich válku. Stačí se podívat na plány NATO, které v červenci schválil summit ve Vilniusu. Na východní křídlo se přesunuli a budou přesouvat jednotky. Ale bude se muset vyřešit také doprava těžké techniky, protože německé tanky Leopard nebo americké Abrams jsou o 20 tun těžší, než je nosnost našich silnic a mostů. My jsme východní křídlo. Pořád dobrý? Pro všechny, co pořád nevěříte, že to není naše válka. Bývalý šéf armády Jiří Šedivý k tomu říká. Obrana a vláda postupuje správným směrem. Protože je potřeba připravit armádu i společnost na možný konflikt bez ohledu na situaci na Ukrajině. Zvláště kvůli rivalitě USA a Číny. I kdyby skončila válka na Ukrajině, nic se nezmění. Chápete to? Chápete to opravdu dobře, co to znamená? Udělají z nás regulérní cíl. To oni nás zase hodlají obětovat pro své cíle. Jo a prý prvním prioritním úkolem je budovat dobře vyzbrojené, vybavené, vycvičené a v boji udržitelné ozbrojené síly. Tím se myslí hlavně posílení armády o další tisíce vojáků. Těšíte se holky a kluci na to, jak půjdete bránit americké zájmy? Tak možná, abyste už šli do fronty na to povinné předurčení. Ono to jde totiž fakt docela rychle. Těšíte se, maminky a tatínkové, jak budete svým klukům dávat pusu na rozloučenou? A že nemáme na důchody? Že zdravotnictví jde do kopru? No a důchodci válčit nemůžou, tak nikoho nezajímají a chřipka se ve válce neřeší. Říkají nám, že už ve válce jsme, ne? Zřejmě čím dřív umřou, tím líp. Ideálně rovnou potom, co odejdou z pracovního procesu, protože tady je důležitá válka a tak armádu čeká radikální přezbrojení, na které by měla díky uzákonění 2 HDP na obranu mít i dost peněz. Jenom příští rok by se měl obraný rozpočet zvýšit o třetinu ze 100 na 150 miliard korun. Masivně investovat se bude muset hlavně do silniční sítě, železnice a letišť. Kvůli možným přesunům vojsk na východ se bude muset zvýšit nosnost mostů, zajistit průchodnost tunelů, aby nebyly úzké pro vojenskou techniku a modernizovat letiště. A taky vytvořit prostory pro soustředění a odpočinek. Na vás peníze nejsou, na armádu jo. Na tohle jste celý život pracovali. A víte, co je ještě součástí této strategie, kterou připravila vláda? Česká republika bude vytvářet předpoklady pro zapojení obraného průmyslu do systému hospodářské mobilizace. Na konflikt připravit celou společnost a také podnikatele. A tuhle jejich strategii už ministrně obrany Jana Černochová z ODS v červenci představila prezidentu Petru Pavlovi jako vechnímu veliteli ozbrojených sil. A do konce září by jí měla schválit vláda. Dovolíme jim to, jestli ano. Budoucnost už bych moc neřešil. Takže tohle chystají pro vás a vaše děti. A jestli vás ani tohle nezvedne ze židle, tak je tahle země ztracená a to případné umírání za cizí zájmy nás prostě semele. Ekonomicky, lidsky a možná i fakticky. Pokud ten scénář skutečně nastane, budeme to my, kdo budeme utíkat před válkou a nebudeme mít nejspíš kam budeme to my, kdo to má platit, zajistit a položit za to spísní na letech život. Ale třeba se pletu a i když v tomto kontextu vše začíná dávat smysl, je to zase jen taková metafora z vládních kruhů. Post scriptum. A vy všichni, kteří nad tím hýkáte blahem, mám pro vás radu. Nezapomeňte si lehnout k jadernému výbuchu patama napřed. Píšou to v chytrých příručkách. Protože se konec dnešního monitoru nezadržitelně blíží, mám tu pro vás takový malý komentář, ke kterému mě inspirovalo přečtení článku v jakémsi mainstreamovém médiu, pohybujícím se na samé špici kvalitní novinářské práce. Český tygr zaspal. Po 30 letech potřebuje novou škodovku, tvrdí experti. Jo, experti, čeští experti, Ti, co jsou duševně zpřízněni a blízcí s touto vládou, ti, co přesně ví, že svého času bylo Česko za středoevropského tygra, alespoň jej za něj rádi označovali. Ovšem teď, teď je všechno v háji. Všechny námi zvolené elity, které byly od devadesátek u moci, všechno prodali, rozdali a zbytek rozkradli. Něco jako růst je v nenávratné, jak to jen říci slušně, no řiti. Ještě, že je tu zcela přesně identifikovaný důvod. Za všechno může pandemie, válka na Ukrajině, Putin a Babiš. A samozřejmě a hlavně globální oteplování. A je to jasné, horko je horko, proto středoevropský tyge nestačil zareagovat. Jen si nějak myslím, že český tygr nezaspal, že chcípnul, tedy přesněji řečeno, to žádný tygr nikdy nebyl, spíš taková toulavá, zablešená kočka. Čemu se divit? Ani z toho zbytku, co tu zůstalo, a z těch vzniklých montoven, vydělané peníze nezůstávají tady v Čechách, ale putují za hranice. Stejně jako v bankovnictví, putují k matkám, které ty montovny vlastní anebo do náňových rájů, odkud jsou přetaveny do vil, jachet a soukromých tryskáčů. A nezůstává tu po nich až na nicotné výjimky z hola nic. Z toho zanedbatelného zbytku pak dotujeme jiné ekonomiky. Možná by bylo přesnější říci jinou ekonomiku. Tuzemský zaměstnavatel kouká na to, aby platil do rozpočtu pokud možno co nejméně, v ideálním případě nic. A ten zahraniční, no to už jsem řekl. Je to u nás poněkud zvláštní. Zahraniční zaměstnavatelé, dáli se to tak říci, jsou hrdí, respektive musí být, díky u nich doma nastaveným zákonům na to, že táhnou ekonomiku. U nás jsou hrdí na to, že platí co nejmenší daně a táhnou takhle da sebe. Český pracující je ohodnocen tak, že možná asi přežije, no snad přežije, ale vyskakovat si moc nebude, takže se bude snažit nakupovat mimo tuto zónu. Ten dovezený a jel da z Rumunska, Mongolska či Tibetu, a to se týká i zachránců naší ekonomiky z Ukrajiny, to nikdy neudělá. Z vydělaných peněz, respektive dávek, si tady koupí to nejnutnější k přežití a zbytek posílá do své domoviny. Položme si tedy otázku, kdo z jejich práce tady profituje? Český stát? česká společnost. A co proti tomu dělá současná vláda? Nedělá nic. Tedy pardon dělá. Intenzívně bojuje proti Babišovi a dezolátům. To je bohužel tvrdá realita, jenže když je u moci banda, která se dokáže domluvit akorát tak na tématech fuj Babiš, fuj Okamura a hurá Ukrajina a o ostatním, kromě bezmezné poslušnosti vůči svým loutkovodičům, nemá ani páru, tak se nedivme a bude hůř. Ale abychom mi moc nekřivdili, pravdou je, že velice dobře vysílají signály. Nějak mi připomínají jistou ministriní, která sice nevysílala signály, za to ale přesně věděla, jak nastavit procesy. Teď už jen chybí povolat jako poradce toho, co ví, že zdroje jsou. Jak je vidno, tato země podle toho, kam je směřována, potřebuje spousty bezmozků, na čemž už intenzivně pracuje Ministerstvo školství. Těžko totiž můžete vyrábět něco s přidanou hodnotou, když už není kde a navíc k tomu nemáte kvalifikované lidi. A to je cíl? Není-liž pravda. Český průmysl v dobách socialismu sice nebyl nějakou zářivou výkladní skříní, ale i po něm v každém městě zůstala minimálně jedna továrna či alespoň nějaká výrobna. O takových, jako byly ČKD, Škoda, Poldy nebo VTŽ ani nemluvě. Všechno je pryč. Kde asi? A teď bude někdo tvrdit, že jedna výrobna baterií, kde si uplzně, kam navezou námezní pracovní síly, Bůh ví, odkud to zachrání. Navíc celá jistě bude nadšené přírodní prostředí. Nakonec i to se dá ještě vydrancovat. Vykládají, že dostaví jadernou elektránu a že postaví sice menší a však další. To by mě opravdu zajímalo jak, Kdysi si do Dukovan či temelína dovezli ze Sovětského svazu reaktor a palivo, a vše ostatní od stavařiny přes turbíny až po zámek navrata bylo vyrobeno u nás. Vždyť i ten tzv. AK program ve zmíněných VTŽ, tedy válcovnách trup a železa v Chomutově, pracoval pro tento sektor. Kdo a kde to vyrobí dnes? Umí si někdo představit, že by dneska někdo dokázal postavit vltavskou kaskádu nebo vysílač na ještědu? Ale nakonec, proč by to měl někdo umět? Vždyť by to byla zbytečná námaha. Tento stát tento národ, jak to tak vypadá, je určen k likvidaci. Co se nepovedlo před 80 lety rakouskému Freitrovi, to, jak se zdá, se povede v několika příštích letech bruselským šmejdům za vydatné pomoci českých poskoků. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi loučí. A na setkání zítra, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.